Viktor Půpán bude hodnotit utkání, ve kterém brněnský tým sahal po vítězství, ale nakonec se z toho porážka o dva body. Viktore, vaše prvotní emoce, jak se cítíte? Jsem naštvaný, oba zápasy jsme klidně mohli vyhrát a teď odjíždíme za stavu 0-2, ale ukázali jsme, že prostě my budeme bojovat až do konce. Bohužel jsme to teďka dvakrát neurvali a teď hrajeme dvakrát doma, takže do Děčína se určitě chceme vrátit do stavu 2-2. Prohrávali jste už o 17 bodů, ale jak jste říkal, vrátili jste se zpátky do zápasu, vedli jste, hráli jste ve druhém poločase velice dobrý basketbal. Je to pro vás ta aspoň taková částečná dobrá zpráva před návratem domů? Tak dobrá zpráva tady není žádná, když jsme dvakrát prohráli, ale pozitivní věci tam byly, ty si musíme přenést do dalšího zápasu a ty špatný zase odstranit, tak je prostě útočný doskok, který nakonec ten zápas zase rozhod. Nakonec byla klíčová ta trojka Matěje Svobody, ale po velmi dobrém obraném zápasu zákroku Petra Křivánka, asi smůla? Ne, jestli smůla, byla to prostě boj o balon. My jsme ho nezískali, takže tam prostě byla šance, že to Matěj zvedne dá. Stalo se a prostě tyhle míče my si musíme pohlídat a mít je. Díky za rozhovor. Díky. Hrdinou zápasu minimálně podle těch dvou posledních útoků vlastně i obrany byl Matěj Svoboda. Matěj, nejprve tedy od toho konce, ukázal jste aspoň sám sobě, že jste opravdu hráč pro velké chvíle? Já bych to dneska nazval, nebo spíš zopakoval, to se řekl po mi, from zero to hero, protože první poločas, když budu mluvit o mně osobně, tak se mi vůbec nepovedl a cítil jsem, že tomu týmu musím dát mnohem víc, než jsem mu dával a prostě věděl jsem, že když byl už Jordan foulovaný, AJ mimo, takže to prostě musím vzít na sebe. Věřil jsem si, přestože to střelecké procento bylo dneska proti mně, tak jsem si věřil a jsem hrozně šťastný. Tohle to byla jedna jako zatím z mých životních střel, jako bych to tak nazval. Protože dneska to byl fakt těžký zápas a tohle to jsou prostě ty koncovky, kde fakt jako vyhrajete jenom díky nějakému jako štěstí. Zkuste popsat nějak tu vaši vítěznou trojku, protože tam byl nájezd vašeho spoluhráče, ale blok Petra Křivánka, ta situace byla taková hodně 50-50, jestli vůbec získáte balón? Já jsem čekal přihrávku od Filipa, protože on najížděl a já byl úplně volný na té trojce, takže jsem čekal, že mi to zhodí, šel do zakončení, což mu vůbec nevyčítám, to bylo dobře zvolené, vzal to na sebe, dostal blok a nějakým způsobem se mu podařilo to ještě dopinknout ke mně a já jsem v ten moment prostě neváhal a zvedl jsem to a vyplatilo se to. Zápas byl plný emocí, technické chyby, nesportovních faulů, dokonce vyloučení vašeho spoluhráče AJ Waltona. Bude taková série i nadále, bude u to emoce, bude to velký boj? Bude to velký boj, budou tam emoce, my se musíme z toho poučit, protože dneska prostě to vyloučení AJ, ať se nám to může zdát jakkoliv necitlivé, tak rozhodčí podle pravidel jednali správně, protože AJ běhl do hřiště v nepovolený čas, takže ho potrestali správně, je to velká škoda pro nás, pro něj, ale věřím, že se z toho poučí, jsem hrozně vděčný za to, že jsme to zvládli bez něj a dopadlo to přesně tak, jak jsme chtěli, jestli jsme vyhráli o bod nebo 20, na to se nikdo neptá, vedeme 2-0 a jedeme teďka dobře naladění do Brna. Díky za rozhovor. Taky díky.
Sponzorem Kooperativa NBL je Molten. Hlavními mediálními partnery jsou i dnes Premium a Radiožurnál. Partnery jsou Lotus a Peak. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Zvýšený adrenalin při sledování tohoto pořadu vám přinášejí live sázky Šance. www.šance.cz. Tento pořad vám přiváží zcela nová Kona Electric z Nošovic. Live Unlimited. Generálním a titulárním partnerem Národní basketbalové ligy je Kooperativa. Generálními partnery jsou Šance a Louda Auto. Hlavním partnerem Kooperativa NBL je Molten.